Zdravím vás u další epizody z mé série Planet Zoo. Jsem rád, že se vám to líbí, díky za velkou podporu. No a tuto část začínáme tady u mého nového občerstovacího pointu, u dalšího místa, kde se mi návštěvníci zoo můžou občerstvit. Jednak jsou to džusíky, jednak je to nějaký maso a potom si zde můžou koupit klidně nafukovací balón. Jo, oni to tak jako skrz prondou, no tak to bylo zajímavý. Takže mám to vyvedený do takového cihlového vzoru, stejně tak vlastně mám i tady třeba udělanou to zázemí pro ošetřovatele, zase v tom cihlovém stylu. Tady dokonce to je tak, že tady mají zvířata svůj pelech, takže tady můžou spát. Tady nahoru, tady si ještě potom zasadím další kytky, nemám zatím tu hlínu, ale takhle budu pokračovat. No a jak vidíte, i tady mám občerstvovací stanici, tady je fronta, ale pořádná. No a tady zase, dokonce i se záchodem a po boku, občerstvovačka, takže maso, juicy a nějaké reklamní předměty. No a stejný potom tady, snažím se to všechno udělat tady v tom stylu. Na konci tohoto videa udělám potom, vydržte určitě do konce a já tam udělám jednu krátkou stavbu nějakého takového zařízení, abyste viděli, jak se to staví. Předtím ale pojďme mrknout ještě dál do té naší zoo, tak tady samozřejmě přibyl tady ten buvol kaférský, ukáž, to je krasavec, parádní. Mám teda jenom dva a oba dva jsou samice. Nedařilo se mě sehnat toho samce na trhu, takže to je, mám tady ty zebry, prasat těch mám, že nevím co s něma, podívám se, trošku problém je s těma, jak oni se jmenujou, tady s těma to, no doufám, že se mě začnete rozmnožovat, potřeboval bych tady ty psihyenovity, nejvíc mám prasat a psihyenovity trošku stagnujou. No a potom samozřejmě tady, jejda, dokonce už mám, tady mám jednu velikou novinku a to je tady ti medvědi. A zdá se, že se medvědům daří, protože tady mají dvě mláďátka, tak toto je opravdu momentálně pichamé zoo. Tady takový medvědi a i tady s těma mláďátkama, no vypadají nádherně, opravdu, takový k sežrání. Tady zrovna jde pán ošetřovatel, který mě to tady uklízí, takže toto je momentálně plouch, pícha, chlouba naší zoo. No a my začneme teda napřed stavbou nového výběhu pro vlky. Zhnal jsem vlky, nakoupil jsem vlky, čekají už v obchodním centru, tady si pro ně postavím takovej výběh, udělám tam vodu, nějakou jeskyňky, no však uvidíte a v druhé části potom se pustíme do stavění takovéto nějaké budovy, to znamená takový malý tutoriál, jak postavit jednoduše takovouto pěknou budovu. Přesuneme se tady do toho místa, kde plánuju ten výběh pro ty vlky, já si to stopnu, ať mě to tady zbytečně neběhá a pojďme na to. Dáme bariérku, mám novou vyzkoumanou, tady takovou šutrákovou. Takže z této postavíme a jedeme. Děláš se nám uhylíčky? Jedou, dělej. Tak, počkej, připnutí uhlu, jo. 2, 4, 6. A 1, 2, 4, 6, 8. A dáme dolů. 2, 4, 6. A tímto směrem... Jejda, mané, tady mě zavazí ta cesta. Jo, no protože toto nebylo úplně rovně. 2, 4, 6. Počkat, toto teď dělám blbě. Tady to mám blbě už od začátku. Tak. Takže začneme. Bariéra, ještě jednou, ukáž. Takže mě to 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8,
2, 4, 6, 2, 4, jo, tak teď to vyšlo, 6, tak. Takže doufám, že vám to bude dobrý, vlčáci. Dáme tady dveře, tak, pěkně, a tady tu jednu část uděláme prosklenou, ať se můžou návštěvníci kochat a dívat na ty naše vlky. Takže hrubou část máme hotovou, tady to bude mít pěkně ošetřovatel kousek dovnitř a zpátky pro maso, pro kyble, já nevím pro co. Pojďme do obchodního centra, do toho našeho obchodňáku se zvířatama, tady by měli čekat tři vlci. Kde jste, vlčáci? Tak, teďka. Jo, mám tam nějaká prasata, pozor, tak. Takže, sem. A ty taky sem, a ještě teda někde mám jednoho toho vlka. A to teda vůbec nevím kde, mrkneme zvířata. Já jsem myslel, že jsem měl tři. Ty vlky, no tak to já musím koupit ještě jednoho samca. To nemůžu být bez samca. To je jasný. Tady těch mám plno, ty potom teda hnedka si to tady navolím. Ty přesunu do obchodního střediska a hned je prodám. Tak ukáž, obchod se zvířaty. To jsou ty naše. Ty to nic. Tebe taky nic. Tebe protraduju. Za 20, za 15, dobře, chtěl jsem za 20, ale přemluvil jsi mě. Tebe za 20. A tady ti to jsou tam. No nevadí, tak teďka to dáme se dvouma vlkama a já potom přikoupím ještě samce. Tak. Takže přineste je sem a já už pomalu tady začnu připravovat ten výběh. Takže jedna z věcí, uděláme jim tady ten jejich brloh, uděláme ho takovej trošku jako jeskýnku, takovou prostě podzem, tak, to je ono, ještě, teď to trošku vyhladíme, super, a teď tam začneme dávat kameny, takže příroda, hodíme šutry a toto budou vony. Takže jeden. Ašiš, to je on. Tak, hop. A už mě přišel ten vlk, tak pojďme se na něho podívat. Jo, to je on, super, akorát ještě ti to tady myslím nevyhovuje, co kámo, ty bys potřeboval, aby to tady bylo víc do zimy. Tak, tam nám jde další, takže si to stopneme. A začneme teda tady, doděláme tady toto a postupně celý ten výběh. Jejda, tento kamen jsem tam teda asi nechtěl dát, takže zpátky. Ukaž příroda, dáme tam nějaký menší, ať jo. Tak hop. Hop. Tady dáme toto. No, vyměníme si typ kamenu. Dá se takhle otočit, jo. Tak, hops. Ano, posuneme ho sem, tak. Tento posuneme tady. A akorát ho trošku takhle natočíme, to je ono. Trošku ho dáme dolů. Výborný. Tento otočíme. Podle které osy? Tady podle této, super. Tento trošku otočíme. Tak. Nejde. Aha, takže teďka ho budeme muset už takhle otočit. Takže podle té. Tak, hops. Vystrčíme ho nahoru. A víc tam. Tak. To je ono. Tak,
Takže měli jsme to v přírodě, měli jsme tam tady ty šutry, dobrý. Teď jsem tady toto pryč, tak. Příroda, šutry a stavíme dál, jo, tady to takhle. Jej, Damane, tento je velikánský, teda, ukaž. Takhle. Tak, kam tě hodíme, kamaráde? Ty to. Tak to dovnitř. Tak. Tak a teďka na to musíme dát teda ty příklop, ten příklop, což bude trošku oříšek. Ukaž. Jo, toto. Tak. A začneme tady. Hop. Hop. To otočíme takhle. Tak, teďka bych potřeboval, ukáž. Tak, tento prásknem semka, výborný. Takhle ještě ho položím. Takže to bychom měli, takový přístřešek. Jo, tam bude těm vlkům dobře. Tak, hoši, a co teďka ještě tady? Vy potřebujete moc vysoké trávy, takže dáme terén, přebarvíme ho na nízkou, jasný, dáme si větší záběr, tak. Takže, to už máš moc, málo půdy, takže dáme půdu, hlavně v tom brlohu, tak. Půdy už je moc a málo kamení, takže přidáme kamení. To je ono, ještě dáme takovýto kamení. A myslím si, že byste tady mohli mít aj sníh, že kluci? Tak, takže toto dáme jako do sněhu. A máme moc kamení. Ještě trošku, tak. Takže to máme udělaný. Teď hošani, dáme vám tam nějakou přírodu z tajgy. Dáme si přírodu, dáme si toto, dáme si tajga. Super. Tak co by vám mohlo vyhovovat? No tak toto, jasný. Jo. Akorát. Ukaž, tady to hodíme i tady nahoru. Tak, jo, nejvám to, tak, jo, to tady bude jako pokrývat ty, výborný, to tady bude pokrývat ty, výborný, ty šutry, tak, to máme, teď, ježišmarja, nějaký strom, čerta starý. Tak. Nějaký strom. Ne, dáme tam tady ty kytky. Jo, toto vím ještě, že by vám mělo vyhovovat. Tak, toto dáme sem. Sem. Tak. A otočíme je takhle. Tak, to by mohlo být ono. Pustíme to. A další důležitá věc, kterou tam potřebují dát. A dáme si výběh, dáme si toto, ohřívače, chladiče a musíme tam ohřívat, protože na ty
Na ty vlky je tady hodně, hodně teplo. Tak. Ukaž, kolik dělají stupňů. 25, teď to klesá. To si tady můžeme právě u toho chladiče pěkně zkontrolovat. No aby nebyly vidět, tak je zakryjeme je nějakýma šutrama ještě. Tak. Dáme tady. A nějaký menší třeba. Ukaž tady. Tento. Tak. Takže to máme a už se nám to tady pěkně zamrazuje ta fauna jejich. Ten jejich přístřešek. Co tady máte ještě, kluci? Alpská nějaká máčka. Nebude vám to vadit? Ukaž. Blaho zvířete, co ti tady ještě chybí? Potravní spokojenost. Neboj se, to doděláme. Já potřebuju trošku připravit ten výběh. Takže, to máme. Máme tady pěkný udělaný pelech. Dovnitř jim ještě hodíme jim tam tu takzvaně podestýlku. Ukaž. Tak, hops. Dobrý, to máte. Teďka něco nažraní, takže pojďme dát misku na vodu malou a desku na žrádlo semka. Tak. No a já si myslím, že základ pro ty vlky máme hotový. Ještě bychom mohli dát nějaký tady, ukáž, stromky. Jejda, ale to jsou veliký stromy. No, toto ne. Toto je dobrý. Tak. Tento. Ještě jednou ho dáme. No, tento ne, tento taky ne, takže Kaš bude tam dát dozadu. No, těžko. Takže ho dáme semka. Tak. To bychom měli, ukaž co tady ještě je tady toto. Ukaž, nevadí to těm vlčákům. Zvířata, jo, takže nevadí vám to, takže to tam můžu rvát. Jak se jmenoval tady ten strom, cipříšek? Jo, takže, hop. Ještě tento cipříšek, jo, tento ne. Trošku ho otočte. Dáme ho trošku níž, tak. A jeden dáme ještě semka, tak. Takže já si myslím, že to nějak máme. Možná bychom mohli trošku do toho terénu tady hodit ještě toho sněhu. Tak, mrknem na vlky, jako i z toho mají pocit, blaho zvířete. No, nejsou spokojeni s hračkama, jo? Rozumím vám, kluci, tak momentálně nevím, co byste tak měli za představu. Mrkneme do Zoopédie. Kde pak oni budou pod V? Vlk obecný. Jo, vám by se líbila krabice za vlažovač a míček pro psy. Dobrá, to by jsem vám tam mohl dát, protože máme. Typni, tak. Takže dáme výběh, hračky, míček pro psy, ten tam máte. A la, vy chcete za vlažovač. To jste mě trošku překvapili, ale dám vám ho tam teda. Dám vám ho tam a spolek prostor, vám nevyhovuje ten prostor, kluci? Ne, prostor je dobrý, nekecejte mě, že vám nevyhovuje. No, myslím si, že tady když se mrkneme, tak to... Jo, počkej, já jsem ten zavlažovač furt neumístil. Ne, umístil, to mě se tam dělá druhej. Myslím si, že když se tady podíváme na toho vlka, tak mu to tady ne, že nevypadá špatně. Jo, musím se pochválit, ale ten výběh vypadá opravdu hodně dobře. Uklízeč tady je, ukáž, prondu ještě ten výběh, super.
No, další věc, co bychom teda tady mohli udělat, když už to máme, zákazníci nám chodí, koukám, že vyděláváme, lístečku mám 461, to pak koupím ještě toho samca, ať se nám tady množijou. Lukáš, mohl bych se hnedka podívat, jestli tam nějaké je o chodě se zvířaty. Takže dáme si filtřík a to bude Wolf, Timber Wolf, super. Jak to, tady žádný není? Ty brďo, momentálně žádnej. No fakt, že ne. To nevadí. Tak to necháme zatím tak. Zařízení. Přidáme tady donační box, ať nám se můžou lidé házet ty penízky. Přidáme tady... tady ten reproduktor vzdělávací. Víme něco o vlkách? Víme, super, takže budeme je vzdělávat. To máme a když se podíváme na naše hodnocení zoo, tak vidím, že zvířata 2,5 značka, vzdělávání 1 hvězdička, ochrana, no tam jsem moc do toho nepronikl, co to je, a marketing, do toho se zatím nepouštím. A ještě sem přidáme tady tu vzdělávací tabuli. Tak. Počkej, otoču směrem k nám a dáme ji tady, takhle, a tím nezavazí ve výhledu. A co pak si na tu tabulu promítneme, no samozřejmě, že o vlkách. Takže takhle to vidějí ti naši zákazníci. Super, vlci si tady ležijou, kolik už jste nám tady hodili penízků. Jo, je vidět, že s vlkama jsou spokojení, takže vlky máme udělaný. Tím se nám rozběhne tady trošku život kolem tady tohoto stánku, no parádička, 6300 v tomto měsíci. Parádička, takže to máme hotový a já si myslím, že se v klidu můžeme vrhnout na postavení nějakého toho domečku, jak jsem sliboval. Takže pojďme tady na volný prostor a dáme se do toho. Postavíme, dáme si zařízení pro zaměstnance, vezmeme dílnu, dáme tady takhle dílnu a trošku si ji otočíme, počkat, takže znova. Vezmeme dílnu, otočíme si ji, ať to stavíme vstupem k nám. Postavíme a teďka použijeme agregát, to máme na vodu a tady dáme, to byla na elektriku a tady dáme na vodu. Takže to máme, já si to stopnu, ať nám nejede ten čas, no a pojďme na výstavbu. Přepneme si do výstavby a tady si zvolíme, postavíme to z těch cihel, tak jak já jsem to měl. Vezmeme tady prefabrikát a takhle ho tam dáme. Zepředu, kde máme ten velký, otočíme ho a dolů z této strany a dolů a tak. Teďka si zezadu dáme pěkně okničko, otočíme a dolů. To máme a z každé strany tady ukaž a dolů a postavíme tady tu zadní stěnu. To máme a teď nevím, jestli jsme to měli i tady z této strany. Ne, tam to nebylo z této strany. Takže tak to máme. Vezmeme... Jejde, máme tady ten poloviční, jo. Tak vezmeme tento, jeden, druhý, třetí. Na to položíme tady toto. To nám bude dělat pěkně tu střížku. To máme a teď se podíváme na střechy. Takže dáme střecha z kovových desek. Jo, to je ono. Ale to je blbej sklon. To je on, tento sklon hledáme. Ne, taky ne. Takže tento. Jo, tady tento. Hop. Hop. Tak, střechu máme. Teď si k tomu uděláme ten rantlíček.
A toto není on. Tady tento to bude. Jeden, druhý, třetí. No a už se nám to rysuje. Super. Takže to máme střechu hotovou. Teďka vezmeme ty... Sakryš, tady je špatně vidět. Tak pustíme ten čas trošku. Co máme? Kolik máme? 21.57. No joj, domane. Tak. Posunuli jsme čas. Tak, zastavíme si to. No a ještě bychom to mohli trošku, ať tady... Tak, to je ono. Tak, 8 hodin. Tak, takže. Máme základ a teďka se vrhneme... Jo, tady ty krajnice, zadní okno, nějakej ten... Nějakou tu klimatizaci a takovýto věci. Tak, ještě teda teďka mě napadla jedna věc. Otočím si to pěkně... X-kem. Ne, který to byl? Tady tento. Ale jiná barva, jinou barvu já mám. Teď se mě nedaří... Počkat, udělám to jinak. Vezmu toto. Control X a budu je mít to move. Jo. Tak teďka, tak takhle to chytneme, dáme sem. Není to ještě trošku vejš. Move. Jejda, mane, teď se mě to... Automatické vršení. Já jsem si myslel, že si to dám tady. A nedám. Nevadí, tak to nebudem. Tím se nebudem teďka zabývat, takže... Postavíme si sloupek. Kde pak jsou? Takže. Kam já tě dám, kamaráde? Takže. Posuneme si tě semka. Posuneme si tě dolů. Trošku tady. No, musí to být přesně, ať je to pěkně. Tak a myslím si, že to je dobrý. Tak, takže to máme jeden, Ctrl X, ne, odklepneme ho, Ctrl X a máme novej, úplně druhej stejnej a ten jenom přesuneme na druhou stranu. Jo, takže žádný, nemusím se s tím znova dělat, tady si ho posunu, popostrčím. Tak, hotovo, odklepnu, takže ten máme hotovej. A teďka si uděláme, ukáž, já tady mám oblíbených nemám, někde to tady budu mít. Čas, ty jo. No, nemám, tak dobrý, dám, jo, tady to mám, takže. Teďka tam vystavíme ten spodní rantlík, takže... Jejda, mane, hodíme tady. Hops. Ne, to jsem udělal blbě, xko. Přisuneme, protože tady nám to nesmí samozřejmě přečnívat přes ty dveře, protože to by jinak lidi zakopli. Hotovo, oto a toto. Vybereme společně, dám X-ko a posuneme to dozadu. Tak, super, potvrdím, dám Ctrl X. A mám úplně stejný dílec a ten posunu jenom tady na tu stranu. Ukáž, tady si to pohlídám, aby mě to tady trošku trčelo. Tak, takže to máme. Teď to postavíme tady na té boční straně. Myslím si, že by tady mohl být třeba jeden. Ne, myslím si, vím to, super. Ono to nebude tak jednoduchý.
Tak dáme ho sem. X-ko posuneme dozadu. Ne. Takže znova, ten se mě tam špatně přichytl. Takže toto. Hops, X-ko. A modrou osou posunu dozadu. Super. Takže hops. Dám Ctrl X a mám úplně stejný prefabrikát a pošlu si ho na druhou stranu. Tak, tady ho posunem dozadu. Jo, to je ono. Tak. Vyjdeme, vezmeme tady ten velký, teď postavíme tu zadní stěnu. Jeden, druhý, třetí. Jeden, ne. Teď je všechny tři vyberu, hodím X-ko, posunu dozadu. Jo, dobře to je, mně se tam jeden asi objevil navíc. Potvrdím, tento vymažu. Super. Tak, teďka vezmeme tu klimatizaci, dáme si ji tady nad okno někde. Tak, to máme. Super, teďka vezmeme světlo. Jo, žádný ne, všecky nejenom oblíbený. Tak, tady umístíme to světlo. Dáme ho tady zároveň s tou... Zároveň s tím koncem střechy. Tak a trošku si to natočíme. X-ko. Ještě jednou X-ko a po červené ose. Tak, ať nám to svítí případně na to zařízení, když on to půjde opravovat. Tady zase dáme si to tady takhle. Zároveň s tou osou. Až natočím se z boku a otočíme světlo dolů. Her nice. Co otáčím? X-ko, ještě jednou. Tak. Ne, to se mi to nepovedlo. Tak, super. Potvrdíme. No, světla máme. Teďka tady dáme tady, nevím, které je to kolonce, takže vezmu všecko. Někde by tady měl být vypínač. No, ale kde? Že by to bylo tady v těch... V tomto ne. V tomto taky ne. No, tak nevím, kde ho najdu. Kdepak já ho najdu? Tady někde u těch světel, že jo, jsem si myslel, ale... Když dám všechno, to tady není, takže tady v tom domě... Vypínači, kde jsi? Tady je, tak. Takže dáme sem vypínač. Jeden. A teď už ho jenom budu kopírovat, Ctrl X, druhý. Potvrdím, zruším a tento Ctrl X a... Tak, a to znamená, že mi chybí ještě jedno světlo, protože mám tři vypínače a zatím jsem dal jenom dvě světla a to jedno, to poslední si dáme sem. Tak. A trošku ho nakloníme. Ne, zpátky. Tak, teďka to tam dáme. Hops. A tady tím... Tak, tady takhle dolů si ho naklopíme. Tak. Jo, damane, to jsem dal blbě. Tak, znova. X, hops. Tak. Jo, to je ono. Tak. Takže tady máme světla, máme vypínače. Nahoru si ještě uděláme speciální odvětrávání. Kde pak to mám? Tady v té střeše, toto. Hops, tak. Budeme odvod vlhkosti. To bychom měli a přemýšlím, co by se tam dalo ještě dodělat a myslím si, že to je všecko. Jo, myslím si, že máme pěknou stanici na elektrorozvodnu, na čističku vody a uvnitř je ještě místnost pro mechaniky. Možná bychom tam mohli dát cedulku, tady toto, to je ono.
A jak já ho tady dám? Nedá se ona otočit. Nedá se otočit jenom takhle, ale nedá se dát... To nevadí, tak to nebudu označovat. Tak, takže to máme, dáme ukončit. No a budova je hotová. Takže teďka si ho jenom přeneseme. A ukáž tady. A vyměňujeme ji za tady toto, protože tady jsem to spletl a tady mám sice dvě, ale obě dvě jsou agregáty. A my tam chceme tady toto posunout. A jak bych to... Takhle si to natočím. Aha. Nechci to o to. Tak. Teďka víc k tomuto. Tak, potvrdíme. Super. A toto zatím vyhodíme. Tak. A máme postavenou parádní budovu. Vlastně schovali jsme tam ten agregát na tu výrobu té elektřiny, čističku vody a ještě tu budovu pro mechanika. Myslím si, že to je hrozně fajn budova. No a v příští epizodě se můžeme podívat na nějaké jiné budovy. Třeba zkusit postavit tady ten stánek na to občerstvení. Docela v obležení. Super. Takže já si myslím, že to máme pro tentokrát všecko. Mrkneme na ty naše vlky, jak se jim daří. Myslím si, že se jim daří. Ukáž, jak jsou spokojeni. Společnost, prostor, jo? Vám se zdá, že to máte malý? To se mě nechce věřit. Ukáž. Takže myslím si, že tady můžeme úplně v pohodě ukončit tady tuto epizodu. Díky za sledování, doufám, že se vám to líbilo. Klidně napište do komentu, co chcete vidět. Jestli nějaký další zvíře, případně jaký zvíře, anebo co bychom mohli postavit. Takže ještě jednou děkuju za sledování a budu se těšit příště. Zatím, čau.